Bohu, už bych začal tvrdě. No. Zase dovnitř. A co marmeláda, to nebude. To asi každý si na Kato, chce Kato. Jaro. No, na med. Nadržili silikonový implantát. To je nejvíc svědění, takže pokud vás někde z nanoze nebo kdekoliv něco svědí, takže okamžitě prohlídnout. A... Kde by tě ještě mohl svědět tohle? No, kde by ještě mohl svědět? No tady na hlavě. A svědí. Opičáky. Jo, opičáky nejvíc svědí, prej tady uprostřed hlavy. Ještě jeden lísteček, Janíčko, no. Trojky hotový. Tak pojď. Že? Odchod. Tak jim zamávejte dětem svým. Vidíme na posledy, jo? A jo. Já si myslím, že to... Ahoj, jdeš do kuchyně běž, do kuchyně. No, projdi.
Kuba se začet sama. Pořád nic. Tady to přece musí být někde. Že mi dáte prý polši u nich zbejce. Tak? No. Kolik? Kolika to je? Pána poprosím, pasu, jasnou, půjdem spát, jdou lesu.